naše se vyměnilo, že? Ano, teďka tady byli, ano, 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 ano. Ty šikovná, Niky. Toto už je trénovaný. Pešno, bacha. Peško. Pozor, na chutí. Akorát ty to... Po těch balonů, že mám tady chlavnou vyrobití. Ani jsme šáhnuli tady po těch. Takže tady teď paš moula. A tady jsou sami šmoulové. Ty chceš moulinku? A tady máš moulinku. Tak tady vám ta. A židovku dáme. Jo. Potom zase upéct pekáče. To máš měl, máš to ukázat. Bože, nám stánky. Hele. Máte to. Ano. Pěkně. Pěkně. Balony gasí do tamtě, jo? Ještě dvě. Ještě potěkne. Dobrý. A vol za princeznou. Ahoj, pojď za mnou. Vybereš ti jak rýb. Vem si jeden balón. A jak řekneš? Dobře. A ještě razítko, ještě razítko. Jo, jo. Tak pak do toho, rýbolu, až ty tomu tam zůstáš. Jo, to ty. Já jsem se. Když tak, chceš zůstat s vodníkem tady? Ne, já si tě nelíbím jako strašidlo. Máš plněno, jo? Prosím. Draka, toto je vodník. No, já, drak je dole, vodník je nahoře. Bíla ti ukáže, co máš dělat. Tam postup. Tak, jdi. Zůstat tady s vodníkem a dole. A zkus to hodit. Ahoj. A zkus to takto hodit. Zkus to hodit, no. No, skoro, no, pěkně. Chceš zůstat s vodníkem, ukáž, já ti dám tam razítko. No, hoď to. Šikiko. Razítko. A do každé hoď. Vedle. Ještě kousek. Nebo ne. Ještě víc. Tak. A další. To má jít do křížovky. Ano, ano. Ano, tak ty jsi se trefila. Tak to je tvoje i s tím pítičkem, prosím. Tak. To by jsem tam razítko dál. Jak řekneš? A půjdeš tam. Zajďte si. Pojďte. Nevadí. Chceš tavy nebo si už něco? Tak můžeš jít tam někde a někdo postavit kosteček, jo? A ty postavíš, já nikdo nezapadla, jo? Ostatní děti, oni to uklidí, no já vím, že to chceš uklidit. Jo, děkujeme. Tak, jdeme. A ještě to pustíš obrázek? Dáme takovou. Výborně, vem si taštičku a jdem to. No a jdem. Jurinko, my máme teď čas. Tady si ti dělá taky. Tak to trní holčičce, prosím tě. Vyber si odměnu. Máme dát malé holčiče pačičku. Ano, můžu jít na pačičku. Obrázek si. Do velikých, stačí, když budeš vonět? Kde budeš hledat ty? To je Petr. To není ono. A ještě vanilku. Tak já vám dám pískátko. Tam je Filipku natažená past na myši ve vnitřku, jak tam dáš prstní chvák. Plány. Ničko. Tak až tak na já tak našla takovou. A ještě, když jsi tak pojď, pojď. Ukaž, já ti podržím náramek a můžeš tam šupnout obě ruce. Téměř.
pokyno, já tady to. Emičku nechám obejít. No, jako párkrát ten taky. Tak, bacha, jej tam moc těch kladí. Ne, to má asi nějaké jiné. To není ono. No, pytlík prostě půjčuje a nevrací a nevrací. Je to prostě no, určitě to někde je. No, když to říkám, že si to půjčil, no. Krabičky, kaštičky a pojďte se zhoupnout. Je, tady jsou karibský piráti. Super. Tak, dobré. Filipku, a ty to přeskoč a udělej salto ve vzduchu. No to kam tu tašku dál? Tak mě udej, já tě budu včíl. No jste tu sousedku sa vypoď, baže? No, tak řek, bez razy. Po každé stejné, pojďte všech pět naraz. Tak, sluníčka. Aspoň rychlá disciplína. Tak, krásný den přeju. Tak, pojďme, nebojte. Myslím, že čertík se letos bojí víc než vy. Tak, zkus to taky. Jo, je to jak plišáček, že? A na bříšku. Na břišku, jo, na břišku tady ze předu klidně, tady to má taky rád. A zkuste tady na břišku, tady to má taky rád. Jste mohli dopadnout stejně, jo? A to byste určitě nechtěli žrát trávu, že jo? Byla Amálka a Věříček mě rozmukal lístečky z kytiček. Tak dejte správně. Kam co patří? Do kterého krevníku? Lísteček. Ke které kytičce? Výborně. No vy jste šikovní. Tak, tady máte ode mě kokino? Ano, tady známý vás. To je známá Bílá Amálka. Ano, známe Amálku. Tak, prosím. Tak. Maminka pomůže. To jsou kopita teda, jo, co má kopita? Jelen, ano, správně. Bonbon a razítko, může být? Eminko, já mám dneska kokine. No. O, super. Emi. No. Ne. Radím, že vlk má takové velké drápy. Tak bažan, jo, takže ten bude mít také větší stopy. Jo. Stop. Jo. Teďka, jo, to uletělo. A nevadí, takže nevadí. Dvě stopy nepatří vůbec žádným zvířatům to zaříkávadlo používá Ježí baba nejraději. Říkám. Super, perfektní. Jak se to může radit? Pojďte zkusit. Chce bude, co tam je, dívej, nebo? Dostaneš něco dobrého. Dívej, zkusím brát perníček jeden. Vem si do ručičky. No, když se díváš domů, tak se budeš podívat domů. Chceš jít do domečku? Kokinko. Máme to. Hoď, trefíš sa? Šmouliček. Šmouliček. Také jakási pohádková víla. No pojď, honem, pojď blíž. No a tam do bazénku toho. Do bazénku, výborně. Ještě. Pro takovou princeznu musíme vylovit růžový. Tak. Hoď to. Šup.
Výborně. Já to tak natáhnu daleko. Táta podá. Nebude to kino. Výborně. Máš tam si kišáry? Tak jo. Tady mám takové pro větší slečny. No, pozor, budete to vyhrát. Já paní už je. Bych ale mi zaplatil, aby to vám sedla. Rozdělíte nás na chytré a silné. To jistě jak říkala. Jsme zastratili, chceme mýlo výpočet. Ale tady to jsou pasy. A odpůj? No, říkáš, kam patří? To je koumělné. No? A dáme ten slalom, no výborně. Dostane se na všechny, myslím. Můžeš papat. Papat to? Kula má. Takže takhle není to nějaký Sedíte si tady, tady je chládeček, tady je chládeček, teda, co? Hradiště si, tak daleka je, Tak děcka, teďka uděláme takový speciální pokus, Tak tady ještě princezna Koloběžka. A po té princezně Koloběžka, tam je jedna speciální disciplína, se podíváte, jestli už to tam bude ukažte. Pozor, už tam hoří lež. Napicháme ji tam klobásky. A už se opékají. Tak už je to nějaký. Já ne, ten máme. Já ne, ten máme. A co tam máme napsat?